nesem nějaké otázky. Tak chceš vědomit situaci, když v podstatě bychom se tě na to vrhli, že je to strašná sračka, takže řekli, že je to rozpor, je to umění, a tím pádem vlastně jako, je to situace, se který nemůžeš vidět špatně, což si myslím, že je docela dobrý trik na komisi. Nebo že jako za mě dobrý. Souhlasím. Respektive, já nevím, či to byla otázka, ale asi bych spravil něco také, no. To možná souvisí s tím, s tou motivací přesvědčit všechny členy komise. Proto... Musím, to ještě nevíte, mě totiž bylo vymerané školné. A aj keď jsem málo zarábající čerstvý otec, tak mě paní na rektoráte nechce to školné ani odpustit, ani znížit, pokud fakticky nedoložím akože nějaký poriadny dôvod, a jedným z nich by bolo, že som vynikajúci študent, ktorý má nárok na prospechové štipendium. Takže my môžeme ešte túto inštáciu počnúť ďalej smerom akoby skôr nejak sociálne angažovanému umeniu tým, že my vlastne vy ako komisia udelíte vynikajúce hodnotenie, ak teda máte záujem o vlastne tento typ umenia, to je skôr tak participatívne na vás. A no i dáme by som vás rád všetkých presvedčil, ale ja červem, že to možno. Já jsem jako jenom přemýšlel, jste na to jednu jako banální otázka, když jste začal jakoby to prezentací jakoby všech těch jakoby možných teorií, tak jenom přemýšlím, jestli teda jakoby tím záměrem bylo ukázat vlastně tak pestrou jako paletu, že si vlastně člověk nemůže vybrat, nebo že si může vybrat jakoby cokoliv, a že to je v zásadě jakoby jedno. A nebo jestli je to jakoby spíš demonstrace jako určitýho jako teda neúspěchu, ve smyslu nalezení teda nějaké teorie, která by se dala aplikovat na to. Jako je to teda jako, že výsledek jako nějaké jako prozření po tom půl roce, že mění teda vlastně může být jako by cokoliv a jenom toto okecat, nebo... No já jsem se jako úplně snažil nějak si vytvořit jakýsi, dobře, úplně, ale v velmi krátkom čase, protože študujem takéto povrchné materiály, si akoby ujasniť, aby som sám bol schopný vlastne sa obhájiť trebárs tu na NAFAU, lebo v iných prípadoch s tým problém nemám a nikto vlastne, keď to vyzerá dobre, tak ľudia sú spokojní, dá sa povedať takto zjednodušene. Tu na to bohužiaľ neplatí, alebo pre mňa bohužiaľ, lebo mi to sťažuje prácu o ten intelektuálny prídavok, takže ja som sa skutočne snažil zistiť, ako teoreticky podporiť to, čo robím. Je pravda, že ani táto moja snaha zatiaľ neviedla k tomu, že by som v tom mal úplne jasno, ale vlastne to je jeden z tých dôvodov, prečo som tu za ten rok a pol. Dúfam, že sa mi to podarí a sem to podarí, bude musieť. Takže keď se, asi oboje, co jste povedali, je vlastně... Z těch teorií, které jste zatím si prošel, četl, je tam teda něco, co by zatím mohlo pro vás fungovat jako záchytní? Protože tam je spousta věcí, které zjevně na tu práci asi aplikovat úplně jako nejdou, nebo nevím, jak takže to Tomáš Akvinský vám asi nepomůže v tuhle chvíli. Tomáš Akvinský vlastně byl napomocný, no, ten je. Já skoro, jakoby toto není nějak silně ukotvená konceptuální věc. A vlastne keď nejakú takú vec robím, že to není skôr nejaké, robím rôzne veci, jedna z nich je treba z takéto umenie nových médií, a keď robím niečo iné, tak treba sa snažím, aby tam ten koncept bol, ale potom ešte práve pochádza zo sociálnych vied, akože zo sociológie, ktorú som doštudoval. Takže tým, akoby, ja môžem tomu dielu dať náplň teoretickú, ale vlastne tým úplne obídem akúkoľvek teóriu umenia. Takže som vlastne riešim to nejak prirodzene takou, lebo vlastne tie teórie sú mi bližšie, tak akoby neukotvujem žiadne, alebo zatiaľ sa mi nepodarilo žiadnu tú moju prax nejak ukotviť v nejakom konkrétnom paradigmate umeleckom. Ale verím, že raz to príde.
Já bych spíš jakoby řekl, nebo když bych měl jako pomoct asi s tou teorií, tak to, co vlastně asi jakoby nejvíc v tenhle moment, pokud vlastně nějakým způsobem beru, jakou to má rovinu, jakou to má metarovinu, tak vlastně se nacházíme v jistým druhu nějaký jako asi tý dantovský institucionální vlastně kritiky, kde vlastně jako je adresováno, kde vlastně adresována jistá jakoby kde jsou ty vlastně teorie brány nebo vlastně ty díla a ten vlastně jejich výklad je brán jako, jako svýho druhu nějaká vlastně performance s cílem vlastně jak to říct, no, jakože že vlastně ty díla jako takový, které jsou vystaveny, si myslím, nejsou ani tak podstatný, jako spíš ten způsob, jakým se vlastně pokoušíš vysvětlovat, který vlastně jsou, což jsou nějaké jakoby kanonické výroky, nebo vlastně ta teorie, ta vlastně vysoká teorie umění, která by ti to vlastně měla jakoby dát dohromady, ale vlastně to, co víceméně zjistíš, je to, že vlastně my jsme asi jakoby ty, kdo vlastně to rozhodnou a že vlastně tím pádem nějakým způsobem si to asi uvědomuješ a tím pádem vlastně tohle jakoby performance je jistý druh vlastně institucionální kritiky. Takhle to vlastně vnímám. Nebo možná jsem to zamotal, ale že jakoby beru to vlastně, že ty díla jsou jedna rovina a to vlastně, jak o nich mluvíš, jak je pokouší interpretovat, je jakási metarovina a vlastně jakoby v ten moment to nelze oddělit, abychom řekli ty hovna v baníkách jsou docela sračka. Ale spíš prostě jde o to, že vlastně celý ten jakoby kontext, do kterého je to zabalený, je vlastně ty jakoby jistý ten vlastně Adornovský jako takovej, jak to říct, ten... Ale ještě k hodnocení, pro mě, že přišel, jsou ty díla i za to na ten semestr, který musíš mít v portfoliu, nebo máš asi další nějaký... Já to mám jako, fotky kdyby, videa... Kdyby chtěla komise ještě vidět další... Tam mám jako portfoliu. A chcete vidět současné, takový tohto semestrální práce, ale no, tak obecně vše. Klidně vše. Klidně vše. No, tak to je to, co jsem já se ještě zeptal tady dobrého otázku, jako tady bylo řečeno, že jsou to jednotlivá díla, která vykládáte. Opravdu jsou to jednotlivá díla? Já to tady jakoby instalaci. To je taky pojem, že no, zastřešující. Jsou to jednotlivé instalace, které vykládáte, anebo je to jeden celek? Já myslím, že to je skoro celek. Jako o to jako totiž samozřejmě jako dává nějak asi nakonec smysl, jo? Když se teďka už přestalo s účetem a zvuk a byste přestal vlastně chvíli mluvit a když si tak můžete promyslet, jakoby, jako celý vlastně jakoby funguje a vlastně ta věc jako samozřejmě nakonec má nějakou jako kompozici, která dává smysl významově, že má středobodu teda jakoby to hovno, tady máte jakoby ten jako nějaký jako katarzní moment, jako střet jakoby toho církevního symbolu s něčím jako ukrutně nízkým, jako je ta mož. Tam máte nějaký ten jako modelový příklad toho krásné umění, které je barevné a tvarově nějaké jako naplňující a tak. Takže vlastně to vystavěná jako vlastně docela jako až jako polopatistická jako nějaká jako schéma toho, co může nebo nemůže být umění, vlastně co naráží na ty kontroverze. A potom vlastně pořád přemýšlím o té mluvené části, jakoby, jo. Jestli se to v tom jakoby moc jako už jako neutopilo, ale to je nějaká moje jako pochybnost, jako, kterou nedokážu asi přesně artikulovat. No. Jestli by se to vlastně neobešlo možná bez toho, jestli by i třeba ta přednáška nešla jenom zakomponovat do té instalace jako něco, co už je její součást. Jako tomu třeba jakoby, byly tady ty knihy na tom podstavci teďka zmizely, protože ty jste odprezentovali, vybrala jste vlastně z nich ty nálepky, které už tam teďka jakoby jsou. Ale nevím, jestli tak, jak jsou teďka nalepené, jestli vytváří jako skutečně jako nějakou kompozici, která by mohla fungovat jako klíč vlastně o tom protočtení. No, ona, keby jsem se teda dostal až k vyčerpání všetkých těch nálepů, které jsem si připravil, já myslím, že tomu čtení by to prospělo, ale zároveň si nejsem jistý, či by to nějak pozrejmilo, ako by to dělo. Ale akoby, já jsem jak si predpokladal, že možno bude mať trošku viac času, aby som to dokončil. A potom vlastne toto, tie výroky, aj nejakým spôsobom ohodnotené, by boli prípadne nejakou
nějakým vodítkem pro člověka, který by tu moji prezentaci jakoby nepočul. Mm-hmm. Jakoby nějaké audio guides tu asi nemali smysl pri zvuku tohto. A rozpisovat to akoby jednu celenou teorii, myslím, v tomto prípade tiež celkom dobre nejde. Takže ako také sticky notes, keď sa človek učí proste na test a potrebuje z toho vyabstrahovať až do úrovne tej banálnosti, že o čo vlastne ide, aby vedel si vybrať A, B, C alebo B, tak akoby o to tu asi, o to som sa nejak neviem, čo snažil, ale tak toto určite dopadlo, lebo to vlastne vyplynulo z toho, čo som sa dočítal. Mi to moc nefungovalo jako participativní věc, protože jsem po chvíli ztratila pozornost a všechno vlastně jako rozprnulo tak jako kolem. Já myslím, že to tím časem právě. A taky tím zvukem určitě a spoustu jako dalších. Já jsem si skutečně představila, že budeme mít jakoby, že trošku vlastně, a keď to musím prezentovat tak zrychleně, ono to vlastně istým způsobem možná nějak konceptu alebo atmosféricky sedí vlastně k tomu prehlutení alebo k tomu akoby hľadaniu toho zmyslu v strašne krátkej dobe a strašne rýchlo a strašne efektívne, ale vlastne to sa nedá. Čiže aké miery si čekal fakt nejaké aktivne ako participácie? Ja som trochu čakal, no, ale keď je to... Jedno to není, ale vlastne nemôžem to odtuniť, že ja keby ste mi dali ten krížok, tak tam nenapíšem tú fajúčku. My jsme chtěli do té performance zatažení, protože my jako komise opravdu budeme muset institucionálně vlastně teda odpovědět na vaši otázku. Já to naprosto respektuji. Byl teda na začátku ten zvuk dost později, ale pak jsem si řekl, že to k tomu patří, i že ruší. A já jsem naprosto spokojený s tím jako s performance. Já se právě vlastně mě napadlo, že akoby já jsem zvyknutý počúvat a hrát noise, ale verím, že to není jakoby bežný účet vo väčšinej populácii, tak preto som ako ponúkol aj tú možnosť ten zvuk nejak modifikovať. Ale stále by to zostalo noise. Ale to ja nemám o tom noise, ja teď mám o tom... Ja rozumiem, ale že vlastne... ...tý otázka, ktorý tady je vznesený. Tak když môžem, neviem, s problémem, ale ja ten problém s uníkem moči už. Uniká? Teď máš úkol zamezit jako na sáknutí green screenu a komise se nesmí, jestli už se máte. To jsem zavolal, to se nechce. Další otázky. Děkujeme za to, že já učím tu teorii. Takže můžeme posunout, že se jdeme kde Adam. Ten pěsačky z nejsem, co to dej dávalo. Michal, to přišlo? Jo, myslím, že vám to přišlo. Jo, super. A bude to, pak to prezentuješ? Já bych tam chcel obojí, ale nevím vlastně, aké budou fyzické možnosti. Lebo toto asi zostat nemůže, vlastně do video studiu. Takže... A ideál třeba osud byl... Ideálně by to zůstalo asi tu, že to je, bo to vlastně celé vzniklo, no? Alebo mohlo by to být, by se mal nějakou pajetu, kde vlastně si mohlo robit, že jsem tak jako... Tak by to bylo ještě úplně co nového? No, jiná, tak to máme tě svetla ještě navyše, máme to celkem dobré, to by to ještě stalo. Já nevím, Pavel hovoril, že vlastně ten jenom taky věří, že bude prezentovat len video, ale ja tým videám veľmi neverím, zvlášť to je také dokumentárne, že to si nikto ako nepozerá, alebo fakt len menšina ľudí. Alebo ja si to teda... To je, akože ja by som ideálne mal asi to video, že som si normálne už aj požičal monitor, teraz ani nie vidieť od Zbynka. A no asi nejak, ak by toto preniesť na to môžem, len to teda mať v kuse zapnuté, to zase neviem, či by nevyšlo. Je to také... Prezentuje sa to Google asi v rámci ateliéru. No. Ale nejak sa s tým popasujem, aby to teda odzrkadovalo nejak túto atmosféru tu. No, ja ťa nechám to obdobrázniť.